Další kategorie se nazývá vyprávěná. Schválně, kdo to pochopí. Poprosím jednoho vypravěče. A poprosím od vás jméno příběhu, který chcete vidět. Terapie. Jaká terapie? Psychoterapeutická. To je originálně ještě. A ještě nějaké další slovo, kde by se třeba vyskytovalo terapie v tom názvu? Zvrácená. To se mi strašně líbí, takže úplně jiný, prosím vás. Protialkoholická. Srbská. Proalkoholická. Takže proalkoholická terapie. Proalkoholická terapie. Znáš? Dobrý. Robert byl na pokraji svých sil. Tak se vyplazil ze svého pokoje, aby si vyčistil zuby. A přitom se snažil zapomenout na svou největší noční můru. Alžbětu. Ne, právě si vzpomněl. Alžběto, každé ráno, žádné ráno, nevine, aniž bych si na tebe nevzpomněl, když se vidím v zrcadle ten svůj chlupatý ksicht. Představím si jemnou linku tvých rtů, která se skřiví, když vylezu ze svého doupěte a ty se musíš na mě dívat. Jenom kvůli Alžběty se přihlásil na pro alkohol. Chtěl se naučit pít. Haló? Prosím vás, já jsem úplně na dně. Jo? Jde tady o Alžbětu, o to, že nevypadá vůbec dobře. A vás potřebuji jako tu vaši alkoholní tom. Výborně. Stavte se u nás. Menclíkova 42. Třikrát zaklepujte. A my už se vás postaráme. Řekl Mario, terapeut, který už vytáhl z nešťastné lásky alkoholem bez počiny. Poslední hodině jejich terapie. Alfonsi, řekni, jaký je tvůj vztah k Alžbětě, k alkoholu? Já jsem zjistil, že alkohol mi dává daleko víc. Ano! Ta vaše metoda je úplně, vy jste anděl. Vy jste anděl z hlubin. Dalejte mi ještě jednu. Stál nad alkoholickou propastí, tak jenom spadnout dolů. Odkud není návratu, když v tom se ve dveřích objevila Alžběta. Alžběto? Ne, to máš mě! Úplně jsi mi uvolnil rysy. Nepřijdu ti takhle hezčí? Máš takové rozostřené vnímání. Sypeš se, potíš se a smrtíš. Alžběto, rychle! Krásné velké oči. Máš čas zítra odpoledne, že bychom se vzali? Jo? Mario, náhodou vlastní taky průkaz k oddávání. A ten čas letí! Máš to po času, že bychom se vzali? Jo.
vystupte. Nebojte, není to návykový. Už je oddej, proboha! V této chvíli řekli mladí milenci své poslední ano alkoholu. Na věky budeme svoji. Ano. Mario odjel ve své Mercedesu. Odjel!